prosím tě, Anča je teďka právě na sále, začala rodit, tak já se ti pak ozvu, jo, až bude něco novýho. Anča je rodí? No ty bláho. Tak to je super. Miminka jsou na světě. Já mám takovou radost. Děkuju za zavolání. Aniška a Miminček jsou na světě. When you heard under the surface, like